dneska si to nečtu začne. Tak se spolu něco naučíme. Prosím vás, tady ta dlouhatánská řada, paní učitelka, která se kouká do stropu, musí koukat na mě teďka, jo? Tady ta dlouhatánská řada, až po tebe bude na mě křičet Jaro, zkuste to. 1, 2, 3, teď! Ty ne, na tebe taky přijde. Takže ještě jednou. Jaro! Teďka vy, tady v těch místech, budete křičet, co přichází po jaru? Léto, výborně, zkusíme to ještě jednou. Léto! Vy tam vzadu to flákáte. Výborně. Slyšeli to byl Huberta. Vy budete podzim, jo? Podzim. Taky křič podzim, nevadí. Podzim! Tak a tady to poslední s paní učitelkou. Bohužel budete zima. Tak zkusíme to tady. Zima, jo? Zima! Tak zkusíme to. Teďka. Jaro! Já jsem velmi rád, že jste se všichni nějaké přišli, takže si pustíme, zahrajeme si velkou pohádku. Teď nepřište. Chcete, aby byla 3 hodiny, 4 hodiny, 5 hodin, 6 hodin, 6 hodin. Poprosím paní učitelku, aby nám zmáčkla červený knoflík. Koukám na vás, paní učitelku. Červený knoflík je za vámi. Nebojte se, nic nebouchne, jenom to zhasne. Červený knoflík. Vy jste řekl světlo. Jdeme na to. Tiše, děti, pohádka začíná. Teda mě to nebaví. Mě to nebaví vládnout. Ano, nebaví mě nebaví držet to jabko a to žezlo, nebaví mě vládnout tenhle podaným. Podívej, jak se na mě kouká ten štolba. Bojíš se mě? Nebojíš se mě. Tam mě nebaví shromažďovat ty peníze. Mě ženu. Milovaná, poraď, co? Zaděláš to moří! Čuji, jen tak, celý člověk, takový hubeňour, co máte? Poraď, láskou moje. Já nevím, milý králi. Něco mi to chtělo sprušit, novou krev do žil. Ha? Tak na to se posadíme, na to se posadíme, povídej. Co bys si řekl? Ano? Třeba Ano? takovou hloupost, já nevím. Určitě to nebude hloupost. Je to z tvojí hlavičky, to hloupost nebude. Rytířský turnaj? Slyšeli jste to? Rytířský turnaj, ano! Ano! Turnaj bude 300. Já v tom vůbec nic nevidím. 300, 400, 500, 1000. Řekněte 10 000. 10 000 rytířů na koni pěšky. To je nápad, má milovaná ženo. Miluji rytířské turnaj. Ano, to jsem potřeboval. Ano? Komoří? Máš práci. Uspořádáš pro mě turnaj. Co postol pro ten životě neviděli. Za dalších 300 let. Až teď už Štolbovi bude 50 let, bude ještě spolu. Slibuješ? Tak do práce. Má drahá, ty spokojený. Ojdej. Má královš. Dělej na boty, tak. Ano. Vaše výsosti? Milí měšťané, lidé dělní, žebráci, ubožáci. Na dnešní den jsem si dovolil připravit turnaj, který toto království ještě neviděl. Obeslal jsem rytíře ze všech koutů této země. Ze Žabce taky? Ne, Tak.
všichni štěli. A nyní dovolte, abych je přivítal. Jako první přijel na svém koni pán Václav z Václaváku. Jako druhý se dostavil pan Sličný z Krásného Dvora. Pan Vajza z Chrobince. A jako poslední zlý pan Kruťák z Rybova. Směj se! A řekni teď tomu, jak se jmenuješ? Jak, Mandečku, jméno? Omluv se. Promiň. Tak, mazej tam. Kolegyně pánové, naše veličenstva dodala do turnaje velmi vzácné dary. Paní královna Katesníček a jeho výsost celých 3 zlaté. Jak vidíte, pánové, ceny jsou neodolatelné a proto vzhůru na kolbiště jako první se představí pan Vajza z Chrobince a pan Zlour z Kruťáku. Máme vítěze. Pánové, doufám, že to bylo lepší. Jako druhý, pan Krásný z Krásného Dvora a pan Václav Václaváku. A nyní se utkají dva neporažení z tohoto turnaje. Pan Zlour z Kruťákova a Václav Václaváku. Pan Zlour z Kruťákova.
statečně, rytíři. Líbil se mi tvůj styl boje, až na tu malou holčičku, kterou si rozplakal. Pomluv se, znova. Pardon, tam je. Bude moc statečně. Promiň, trošku mi to přišlo k smíchu. Proto zde vyhráváš měšec. Ale měšec plný zlata. A večer se sejdeme pod hradí, kde tvoje vítězství samozřejmě zapijeme. Budete taky? Tento rytíř slibuje, neb je teďka hodně majetný, že všem platí. No, a komoří, pozvi všechny rytíře, ukaž jim podhradí, kde se můžou umít, i sprchovat tam tento zelený, ten to potřebuje kor, a najdi mu nějaký boty, a ukaž jim, kde ta hospůdka, kde se večer sejdeme. Platí tento statečný rytíř. Pánové! Viděli jste to? Paní učitelko, viděla jste to? Jistro, jak tady lítali! Šarmovačka, líbilo se vám to? Určitě! Ten velký, silný pán úplně vzadu, líbilo se ti to? Já mám chuť vládnout. Já mám chuť velet. Má milovaná, pojď ke mně. Poznám to tam. Milovaná. Jsem plný síly, plný statečnosti. Chci shromažďovat peníze. Chci všem vládnout. Chci panovat. Chci mít žezlo, kde můžu spát. Chci mít jako. A chci tebe mám. Děti, zacpěte si uši. Zacpěte si uši. Ukážu ti ostrý div světa. To neřeš, ale ukážu. Můžete si to podspat. Víš, kde mám to? Jako já, králi. Vedle sebe máme. Můžeš vydat ty prsty. Slyšíte to? Co to plakalo? Miminko! Naše království! Padaj mi ty! Naše království je šťastné. Narodilo se nám miminko. Máte radost podaní? Na balkóně mají taky radost? My máme taky. Ženo moje, lásko, pojď, ukaž našem podaním. Miminko, podívejte se, jak je krásné. Musíme ukázat, ne? Ano, a poslouchej, je to chlapeček. Holčička, můj králi, to Teď je v nepoznám. modrým. Nic jiného jsme neměli. Aha, děti, narodila se nám holčička. Podívejte, jak je krásný, růžovoučka, krásná. Jak ji budeme říkat? Ví někdo, jak ji budeme říkat? No, teda vy jste úplně skvělí. Já se mám rád, mý milí podaní, platíte mi daně. To ještě nevíte, ale platíte. Nechám na vás. Šípková růži, ano, dojď do postupu. A já teď pošlu jezdce, rytíře, do širokého, dalekého okolí a pozvu všechny. Koho? Sudičky, dobré sudičky. A tam dají něco krásného do víku, ty naší růžec, ale tu zlou. No, nevím. Ne, pomocí, tu zlou jako že? Minule to nedala paseku. Tak konec, dáme spíkat a je tam nějaká sudička? Paní učitelka, není sudička? Vy nejste sudička? Já jsem sudička! My vám ukážeme úplně jinou sudičku, ano? Tak, komoří, hlídě, jedním okem nesmí zavřít.
Budete ho hlídat podle mě. Jak usne, budete křičet, ano? Nebudete křičet. Řekněte to mně, já ho potom potrestám. Šalář na tebe vrhnu a jak dlouho mu nedáme najíst? 3 dny? Jestli to dostaneš najíst. Hlídej! Dobrou noc, mám milované. To by se mohlo stát. Mé milované dítě, do vínku ti dávám chytrost, zdraví, štěstí, krásu a neboj se, záda tě bolet nebudou. Ježíčku, spinkej, Ježíčku, spinkej. Vždycky se rád spinká. Tak na mě jste zapomněli! Na tu zlou! Sudíčku! Oj, babo, nikdo tě nezval! Já mě zaspojš. Na mě jste zapomněli. Na to nejhodnější sudíčku. Ale to vám přísahal! Až 18 ti bude milá Růženko, píchneš se o trnu. Na čele ti roste velký pupínek. Pod nosem mužný knír. A ty usneš. Usne s tebou celé království. Usne král. Usne tato krásná učitelka. A usnete vy. Tak je zvůlema! Tak se jí stane! Pomožím si. Neboj, mé milé dítě, láska vždy zvítězí nad lží a nenávistí. Už teď žije v nedalekém království překrásný princ Willibald, který ti vyléčí pupínek, oholí fous a vysvobodí tě ze zakletí dlouhatánským polibkem. Jiříku, vstávej, hlídej naši Růženku. Co dělám? Tak pojď, holka. Ještě si tě někdo tady všimne. To je šlumec. To je šlumec. Byla tady ta zlá sudíčka. Co řekla o šlumec? Že přečetli na rozsekněřina. A mám Vidíte to? A to jsme nikdy z nás. Píchne se. A proto král udělal co? Z celého království nechal, nebo spíš nechal všechny růže vykopat ze země a odvezl je. Je to tak? A teď děti přichází naše kluka, budeme spolupracovat. Pozor, léta utíkala. Jaro. Ještě jednou. Ty, a to nám to utíká. Růžence bude jeden rok. A co dělají takový děti v jednom roce? Začínají co? Chodit. A růžence najednou byl jeden rok. Komoří
musíte jít. Pojď, dej mi tu dala. Dej mi dudlíka. Dej, no, vidíš to. Teď řekne, ať tam řekne táta. Růženko, řekni táta. Řekni táta. Řekni táta. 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 No řekni táta. Děda Magiák. Tak jaký strejda, ten vůbec do tvý rodiny nepatří. To je přeci člověk, ty musíš jít stále. Poslouchej, komoří bagra, okamžitě Růženku odveď. A naučí máma, táta. Rozuměli jsme si? Tak, šli, ona. No, Růženku, ty nám to Tak nám byl 1 rok. A král nechal odvést všechny růže, to jsme se domluvili. Co ještě král nechal z království odvést? Ostružiny! Jsi skvělá! Ještě něco? Ještě, výborně! Ještě něco? Jaká ne! Výborně! Tady zkusíme zase, pozor! Jaro! Ještě jednou! Ještě! Zkusíme to! Ještě! Vy se sněli! Ještě jednou! Je nám kolik? 6. Vy tady nepředu, vy to ještě neznáte. Ale až vám bude 6, kam budete? Těšíte se tam? To je fajn, a jestli pak se těší Růženka, zeptáme se Růženky, jestli se těší do školy. Takže, komoří, nemáme Růženku. No podívejte, je nám 6 let. Této Růžence už je trošku víc. A jdeme do školy, díky lichu má, to je v pořádku. Tak kam pak jdeme, Růženko? Do školy. Do školy jdeme a těšíme se. Ne. Děti, vy se těšíte do školy? Růženka ne. Ale ve škole se budeš učit. Matematiku. Češtinu. Angličtinu. Co? Prvouku, no víš. Jaký tělocvik, to nepotřebuje tělocvik. Tak co? Ne. Ne. Co pak máš na srdci? To se tam neučí. Neučí se, a co pak se učí, tak asi ve škole. Prvouka, říkali ti... Oni tam učí trouby na trubku, nebo co? Ne, to. Jaký fotbal, jaká fotbala? Míč. Jo, to není míč. Teda, komoří, Říkal strejda. já dělám strejdu. Komoří, tak takhle ne. Ve škole se bude učit, taky to dobrá sudíčka dala do vínku, že se bude učit pořádně věc za nějakou kopanou. Děvčata, princezna přece nemá hrát kopanou, že ne? Tam má vyšívat, strojit se. Tak koukej jít. Takhle ne. Koukej jít a koukej se učit. Jde do školy. Nebudu. Jdi do školy. Ne. Jdi do školy. Ne. V životě se mu nepromluvit. Že pryč. Už šla do školy. A pozor! Zkusíme to ještě jednou. Ještě! 8, ještě! 9, ještě! Je tam kolik? Výborně. Král si začínal strachu. A proto z celého království ještě jednou po celých obešel, nechal vyvést všechny agáty. Ještě. Ryby. Víte, proč ryby? Proč ryby mají ostré kosti? Vidličky. Nezměli jsme ani jednu vidličku. Jeli, správně. Nože, špičky jsme ostřili, všem nožů. Meče. Vidličky taky jsme měli, ale nemají, což to? Sekery. Ty se můžeš píknout o sekeru. Může. Nůžky. Oště. Kůly.
letech i vás to čeká. My už to mám ze sebou. My procházeli takzvané pubertou. A puberta je puberta. No tak hovoří, kde tak máme naši princeznu? No podívejte se na to. Ta nám teda vyrostla. Já ti teda povím, komoří. Tohle mám za svůj vděk. Tohle. Takhle se oblíká princezna. Podívejte, jsou jí vidět lítka, kotníky, ty ramena. Také se oblíká princezna, také se neoblíká princezna. Princezny se oblíká jako tak děvčata. Šaty! Šaty nemáš. Šaty! Tak takhle teda ne. Komoří takhle ne, takhle to teda nepůjde. No podívej, jak pak se vůbec máme. Pohoda. Pohoda, slyšíš to ten slovo? Parunku ještě. Párunku. Víš, toto jsme zapomněli, děkuji. Párunku. Protože nemáš párunku. Já mám vlastní. No jo. Tak vidíte, jak se taková princezna obliká. Vy všichni děvčata, jak jste tady jste oblečení daleko lépe. To je takhle princezny nechodí. Co je? Jaká korunku? Korunku. Víš co? Jděte mi z očí, takhle to nejde dělat. Běžte. A ty se koukej obliknout. Že nás stydleš. Takové prokletí. A ukazuje koleru. Musí nosit korunku a šaty. Výborně. A zlaté Výborně. Jak se jmenuješ, děvče? Aneška. Přišla jsi, Aneško? Korunku a šaty. A pozor. a střelice. Více. A zkusíme si poslední 2 roky. Lidi, poslední 2 roky. Jedem. Konečně nám bylo 18. Ježiš, lidička, král, úplně zešedivě. Prstíky a náramky. To už jedno má. Počkejte. Král vystrojil velký bál na počest 18. S tím, že hned ráno Růženku vezme a odveze ji úplně do jiného království. Kde bydlíš? Po Stolopatech. Číně. Bydlí někdo někde jinde než po Stolopatech? Já Tak, a odveze ji okamžitě do Savenkovic. Tam na ní ta zlá svíčka nebude mít vliv. Do Savenkovic. Ano, a tam král vystrojil velký bál. Nosilo se jídlo, prasátko zelené. Byl tady šašek, pití, no pití, já potřebuju. Máš prázdný, prosím ven. A tancovalo se, tancovalo. Princeza tancovala se otcem, s tatínkem, a tancovali, dali piruety. Zopnul jsem si, kde prasátko, mám chuť na prasátko. Tak, ti to nechci. Má někdo chuť na prasátko? Má někdo chuť na prasátko? Nedávej, je to moje. Tak, a tancovalo až do půlnoci. Do půlnoci, kdy král si hnul z dobu. Mám milionaci. Jdi do své komuny. Pořádně, ale pořádně, na 3krát se zamkni. A ráno, kolik hodin? 4? Půjdeme do Savenkovic. Ve 4, ano. Ve 4 půjdeme do Savenkovic a tam tě schová před svou smíčkou. Tak se zamkni. Dobrou noc, tatíčku. A tam se. Přišla půlnoc. Hluboká půlnoc. Najednou někde vrzly dveře. Já to zopakuju. Najednou někde vrzly dveře. A zlá svíčka se nutila na. Podívej se. Nebudu se koukat, se bojím. Sutička zaklepala na dveře. Zaklepala nahlas na dveře. Zaklepala nahlas na dveře. No. A Růženka nedbaje pokynu svého pána, svého krále, vířka, dveře, rávka otevřela. A tu sutička povídá. Už je ti 18, Růženko. Tak jsem ti přinesla dárek. Pro ten dárek si okamžitě běžela, nebo zapomněla venku. Přinesla jsem ti růž. Vzácnou tu květinu, kterou ty vůbec neznáš. Ven, přivoň růži. A najednou, au! Růženka se píchla. A co se to stalo? Ještě ne. Na čele jí vyrostl velký pokryvek. To
To tam taky zapomněla. My máme času dost. Ale ve 12 je oběd. Pupínek? Na čele, pod nosem, růžem se vyrašil obrovský knír. Pamatuji s bratkou. Podle se. Ale pozor, a usnula. Růžinka usnula hlubokým, bezesným spánkem. A usnulo království. Usnul král, usnul strejda Bagra, usnuli stráži a usnuli pozemí. A usnuli. Chrápejte, až tak budete chrápet. Já vám řeknu, teď si s váma doma musím žít. Ale nebojte se. Nebojte se, pohádka nekončí. Zase mě do potoky, sedme do lesy, sedme do pouště, do lesy a co ještě? Moře! Víte, kdo tam žije? Krásný princ Willibald, který se svým pomocníkem Jiříkem Vítěkou zachrání toto spící království. Vydržíte s námi ještě 10 minut? Jo! Vy žádnou vydržíte, vy nemusíte do školy, to je jasná věc, ale vydržíte s námi. Kdo vydrží? Nepotřebujete čurat? Můžeme jít dál? Tak jdeme na to a podíváme se, jak princ Willibald zachránil princeznu. Ondro, opřete se za ruku. Propast. To nevidíš? Já vám řeknu, mě vám bolej nohy. Mě tak bolej nohy, Fritzi. Nás ne? Jak ti můžu bolet nohy, když jedeš na koni? To je pravda. Vás nebolej nohy? No to je Verka. To tak mě to opečeme, jo? To furt jezdíme. Pouska. Vítr. A pořád prší. To musí pršit rovnou, mě taky prší o prince. No. Co je zmoklej? Jste někdy cítili zmoklýho koně? To je smrdí, no. A podjezdní mater. Co mám dát? Pozor, jděte. Aha, jdete, tady na ty poušti, tady jdete. Jo! Jdete! Než to větví někam pryč a přes ceduly. To je co pomůžu. Viděli jste třeba na ty větvy? Už vás někdy bouchla slova na větvi? Je teďka bouchla slova na větvi. Proč mám tady to vlastně? Dej si, prosím vás. Já mám hlad. Máte hlad? Jenže celý jsme slezli z koně, já chytil tady na verku, poupečeme si ho, slyšel jsme s ním. Podržíš mi koně, jo? Podrž mi koně. Tak,
normálně, to je těžké, je opravdu těžké. Tak ruku za zem, jo? Chytni vás pozor, babu, že to bolí. A polož na zem, ne? Polož na zem. Polož na zem. A hlídej ho, jo? Hlídáš ho? Můžeš ho položit, on bude odpočívat, tak. Jak se jmenuješ, chlape? To je perfektní, ano? Můžete mi to přeložit? Jurášek, tak. Tak se jmenuje můj kůň. Nebo tak, pohlaď ho, nebo tak. Já chytím veverku, tak a potom, nebo radši veverku ne, ale pozbírám nějaký maliny a dřevo a... No, my něco pozbírám. Je, princi, uprostřed lesa cedule. To já se zda zbláznil. Cedule. No tam je něco napsaného, no? Tak to přečti. Já mám číst. No jo. Já mám číst, ale to tady přišlo tamhle. Jo, já umím číst. Ale vy jste šlechti. Ogni veverky umějí číst. Teď jste všichni veverky. Tam je napsáno, já umím. A, Č. Ano? Jo, pozor! Všichni do pozoru! Pozor, teď to, pozor, loupáček. Já miluji loupáčky, kapro. Loupáček, máš taky ráda. Vy v Semejnkovicích nemáte rádi loupáčky? Ale to není všechno. Loupeš? My nic nemáme. Pozor, loupežníci. A, princi, loupežníci, pozor, loupežníci. Vypadá grabí. Princi, co chtějí? Já se mám jít zeptat, princi, já. Vy jste šlechtici, vy musíte jít příkladem. Já se mám jít. Proč se mám já? Proč? No. Co si? Já to mám koukat. Co si přete, pánu? Peníze? Nebo? Život! Já vám to říkám, princi, máme se vyjnout tomu lesu, já nemám ani korunu, vy nemáte ani korunu, vezmu vám život, no, princi, Srabe. jak srabe? Co? Ne, vy dva ne. Princi. Daj modro. Já jsem jich kolik? 50? 100 jsem jich odrovnal jednou ranou. 200, 300, ale když jsme jeli jak? Kde jsme jeli? 1000.
mamičko. Představte si, děti, tato krásná dáma měla kromě jabko. A normálně ho snědla. No, Jarko, jak? Princi! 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 My jsme tady. Princi, to je to šipkový. Co to je? No, já to postárost povedl. No jo, Princi, ale teď se budeme muset prosekat. Já se mám prosekat. Podívejte se, Princi, na moje ruce. Podívejte se, jak já jsem slaboučký, já neudržím meč. A nevím tomu, že tenhle mečík je dřevěný. To nejde, dřevěný mečík. Já ti půjčím svůj. Já! To vy jste zas Princi takový těžký. No, já můžu. Tak mi to dej. Princi, já vám držím palce. A já to oběhnu. Třeba několik obracek můžu. Chceme komice souhlas? Princi, držím palce, držím palce, Princi. Ale nejde to tím mečem. Člověk mi řekl, že to bude ostrý. Ono je to tupý. To vůbec to neseká, sakra. Budu muset na to nějak jinak. Jo, tady. No jo, to se s tím můžu sekat. No. Lidská hnido. Je smrtelníku. Stále se mi budeš motat pod nohama. Stále budeš kazit moje dílo. Ale teď si to s tebou vyřídím. Nebojte se mě. Ale já ne. Můj kamarád. Velitel Loupy. Si to s tebou jednou a provždy vyřídím. Já se tady postavím a budu hlídat své věci. Jedna! Dvě!
Já nespím. Komoří nespí. Vy Dcero. Tatínku. Dcerko moje milá. Já nespím. Štípí mě. Já to bolí. Tak to je on. To je ten statečný rytíř, který vysvobodil toto krásné království ze zakletí. To je on. Jak se jmenuješ, princi? Jsem princ Viliba. A úplně sám? Úplně sám. Nelžeš? Nelžu. Nikdo mu nepomáhal. Já si myslím, že tam byl ještě jeden. Nepomáhal mu někdo? Vy tady všichni tak krásně mluvíte pravdu. Tak se ti líbí, chceš ho? No tak já mám žízeň, já mám hlad, lidi, bude co? Svatba! Bude svatba! Husička, Kašpárek! Pěvečkou. Milí Vilibaude a Růževi, máte moje požehnání. A tak nám ta pohádka končí. Jak jste viděli, milé děti, dobro vždycky vyhraje nad kým? To je dobře. A tak si to držme celý život, ať to dobro vždycky zvítězí. Pojďte děti, zamáváme si aspoň. A já bych vám chtěl představit kamarády, kteří nám tady hráli. Je to skupina historického šermu Fénix z Mostu. Tak na to jsme děti. A ještě na tohle maličkost, divadelní ansábl bez všeho. Mějte se moc krásně. A poslední otázka. Co máte dneska k obědu? Řízek? Máte dneska řízek? Tak my zatleskáme za Slovánku, Řízku. Mějte se moc krásně a za